Tak já vám řeknu teď konkrétně rozhovor, no. který jsem vedla s jedním nejmenovaným tady kolegou mm. v redakci, který je ke všem změnám velmi citlivý a vnímavý, mm. ale mm. přesto zažívá občas nejistotu, když třeba pouštěl tady kolegyni mm. novinářku do dveří, že vlastně neví, jestli si to může ještě dovolit. Mm. A často se ta debata, která je samozřejmě velice komplexní a nyancovaná, mm. právě zužuje do těchto až jako banálních no, tvrzení. No, no. Já už nevím, co mám dělat, já no, už nevím, jestli můžu pustit ženu sednou. Uhum. Nebo vlastně tady ani nemusíme mluvit uhum. o tom, jestli ženu nebo muže, zkrátka jestli uh, vůbec jako tímto směrem vystupovat, jestli se nějak takhle uhum. konfrontovat nebo si no, pomáhat. Možná to je hezký příklad, jo, protože to ukazuje vlastně jako na to, jako co, co vlastně budeme mluvit jako o mužství a o ženství. Mluvíme o nějaký jako bytostní podstatě, která je jedinečná, vlastně primárně je jedinečná, je to nějaká energie, síla z úrovně nějakého vědomí. Nebo mluvíme o mužství, jako o sociální roli. Myslím, že kolega mluvil o tom, že vlastně cítí narušení té sociální role, ano, ano. ty zvykový, ty stereotypní. A je, bylo teda předtím jako dobrý mužství, když bylo postaveno na stereotypech 100 let, tisíce let. Bylo postaveno na stereotypech, o kterých se jako nepřemýšlelo, nemluvilo, přijímali se z generaci na generaci. Bylo to pevný mužství. Já samozřejmě nevím, jako to, je, to, je, to je opravdu... Uh, no to je, k tomu jako, to je k tomu dialogu Asi vlastně. podle mě fakt na vnímání toho jednotlivého člověka, konkrétně tento kolega, cítí prostě nejistotu. Ano. A tady nastupuje právě nějaká psychologická reakce, na kterou ano. já se vás ptám. Ano. Jak to třeba řešit? Jaké psychické reakce to způsobuje? Uh, jak to mění tu společnost jako takovou, když se ptám právě na ty sociální role, které se ano. promění? Ano. Já myslím, že to není o tom to nějak řešit, vyměnit stereotyp za stereotyp. Vyměnit morálku za nový druh morálky. Právě tahle nejistota, o který kolega mluví, tak vlastně ukazuje na to, jakou možnost, v, jaký, v jakém vzácném období se nacházíme, kde můžeme hledat vlastně pro mě je to transformační období. Co byste mu poradil tady? Proč bych mu měl něco radit? Abych se ptal, jak se v tom cítí, jak mu no, v tom je? Cítí se Co v tom, v tom chaoticky, že neví, že je znejištěný. To znamená, že otázkou je, že přináší vlastně nějaký aspekt, že si dovolí do své identity, do svého prožívání, vůbec vědomovat, já se jako teda, co, Karel, Pepík, chlap, cítím nejstej. Může. Proč to tak je? Tá A ještě nějaký důvod vlastně. To znamená, že přece přináší kvalitu, která dřív nebyla. Jako chlapi nebyli spojovaný s pocitama, s emocema v těch starých konvencích. Chlapi neměli moc cítit. Přece to byly lovci, který měli jako přinášet potravu, který měli vydržet, který měli maximálně přemýšlet směřovat za výkonem a neměli moc nacitovat. Od toho přece dřív byly ty ženy. Takže no. je to vlastně dobrá zpráva, že já myslím, je že to je emočně vyspělejší. No já si myslím, že jo, já myslím, že tahle doba vlastně, ale, ale ten, ten, růst se děje tím, že naštívím tu zónu za tím pocitem bezpečí. To, že vlastně jdu do zóny, která vlastně, kde je nějaká nejistota, kde je stůl, kde je neznámo. A já o tom nějak, nějak to zachytávám, co to se mnou dělá. A nějak o tom přemýšlím a mluvím a sdílím to. A sdílím to se sebou, sdílím to s jinýma kolegama nebo s druhýma pohlavíma. A mluvíme o tom, a to je nějaký dialog, který umožňuje opustit, jak věci mají být, jak mají být. Máme být poslušní děti morálky, mm -hmm. ale můžeme hledat vlastně nějaký jedinečný subjektivní kvality. Jak to teda mám já ale tohle se nedá říct, jako máte to mít takhle. To je něco, co se přece jako má rodit. Něco, co vzniká v nás. Mm -hmm. Takže s si přiznat, přiznat si vlastně ty svoje pocity zmatení je, řekněme, první krok k emoční vyspělosti a je to vlastně správně, pokud se v nás no, třeba si... i tato nejistota objevuje. Ano, řekněme, ano, že může ano, vést ano. něčemu dobrému, podle vás. Ano. Já si myslím, že to, že už vydržíme a můžeme reflektovat, cítím se nejistý a můžu s tou nejistotou... I nějak prožívat, a zkoumat jí a pozorovat, jí, tak to je o několik stupňů dál, než když si musím disociovat od svých pocitů. Nesmím si je připustit. Musím být podle nějakého vnitřního vzorce nebo očekávání mojí ženy, nebo očekávání mojí rodiny, nebo očekávání náboženského společenství nebo komunity. Bych měl to vydržet. Neměl bych se takhle cítit. To znamená, že se objevuje v období, který umožňuje, Mnoha lidem, dokonce i ženám, že to nevypadá jako, že muži necítili a že vždycky cítili. Takže umožňuje tenhle ten jako zahájit vnitřní potkání se sebou a vnitřní dialog. Uh -huh. uh, Řada mužů uh, může na druhé straně taky roky právě poslouchat, řekněme, tuto rétoriku, kterou už jste vy, vy zmínil. Uh -huh. Nebreč, že jo, klasický no, uh, stereotyp. Muži nebrečí, uh -huh. musíš to všechno zvládnout, uh -huh. takové to na sílu, musíš mít všechno uh -huh. prostě efektivní, aby to v tom životě fungovalo, uh -huh. protože jsi přece chlap. Uh -huh. Tohle se tady mění, máte pocit, A z no je vaší praxe? No, určitě, jednoznačně. Já myslím, že když se podíváte, s jakou pílí, já bych skoro řekl někdy, až s jakou odborností, s jakou citlivostí, s jakou empatí se vychovávají dnešní děti. Tak já myslím, že nikdy se nevychovávali s takovou empatií vlastně a s takovou pozorností. Někdy se teda vychovávají zatím tak jako, že děti se mají dobře a padají na hubu ty rozpělí, jo? padají na svý limity a na hranice maminky a potom padají vlastně i ty tatínkové, jo? že se jako hodně obětujou až za svoji hranu, ale ten vývoj je jednoznačný posledních 20 let, to zaměření na to, aby se děti vychovávaly ne na základě jako stereotypů, ale aby se tam přinášela nějaká subjektivita, větší citlivost, vnímání jejich potřeb, vnímání jejich emocí, co se s nimi děje, vnímání jejich jedinečnosti oproti jiným sourozencům nebo jiným spolužákům ve skupině mateřské školce, škole, tak to se prostě zvětšuje jednoznačně. To nikdy Pojď. nebylo.